Představujeme vám IQ Game, online hru pro školy, která propojuje zábavu a vzdělávání. Stačí internet a můžete hrát na počítači, tabletu nebo mobilu. Já teďka spustím hru bez jakéhokoliv původního nastavení a vyskočí na vás velmi známý trojúhelník, kde volba libovolného písmene vyvolá otázku. Hra nabízí interaktivní herní pole buď formou čísel nebo formou písmen. Potkávají se proti sobě dva týmy a učitel nebo třeba nějaký další žák hru moderuje, určuje tempo. Žáci soutěží, přemýšlí, spolupracují. Učitel rozhoduje, která odpověď je správná, která odpověď je špatná a přiřazuje políčka buď jednomu z týmů, nebo případně políčko určí jako políčko, které nikomu v daném kole nepatří. Hráči si pak v daném kole mohou vzít náhradní otázku za dané písmeno. Ale zpátky na začátek, kdy hra aktuálně nabízí několik témat. Jsou to klasická témata, jedná se o chemii, fyziku, geografii, máme zde i německý jazyk, slovíčka, stejně tak jako i slovíčka z angličtiny a neustále na tématech pracujeme, další přidáváme, doplňujeme, opravujeme drobné chybky a pokud byste chtěli nějaké svoje speciální téma z vašeho předmětu, tak nám ho můžete přes jednoduchou tabulku poslat na e-mail. To ale není všechno. Součástí tohoto balíčku je také katalog, kde všechny naše otázky jsou k dispozici k nahlédnutí, ke kontrole, k výběru. Vidíte statistiku, která písmena jsou nejčastěji zastoupená. Můžete si současně vybrat i kvíz, který žáci už potom aktivně vyplňují a součástí jsou také otázky ano, ne, které se ve hře objevují jako otázky náhradní. Nasimulujeme si tedy teďka vítězství ve hře, kdy jsme si zvolili například starověk, smíšené otázky, necháme tady čas, současná políčka taky necháme, zvolíme možnost týmu, holky s červenými políčky a kluci s políčky modrými. Vstoupíme do hry a spojíme 3 strany trojúhelníku. Vidíte, že pokud by se náhodou něco pokazilo, učitel se překlikl, nebo žák třeba ve trojici, který hru ostatním moderuje, není problém vrátit se zpátky. A nasimulujeme si tady vítězství modrého týmu a v tuto chvíli se nám dostává možnost takzvaného bonusového vítězného kola, takzvaného epic dropu, kde můžeme buď nechat žáky v klasickém režimu, mohou si vylosovat body za dané vítězství. Je tam tentokrát 19 políček a z nich je jedno extrémně bonusové, anebo si učitel může v části učitelský režim vybrat vlastní odměny. Zapsat si třeba jedničku do žákovské knížky, případně nějaké další odměny, které mohou být standardní ve třídě, anebo nám nějaké navrhne umělá inteligence. Pokud je s tím učitel spokojený, může například povolit 5 výběrů a pak spustit naše kolo štěstí. Na klávesnici stačí zmáčknout mezerník nebo dvakrát poklepat na tabletu. Hra totiž funguje jak na počítačích, na mobilních telefonech, tak i na iPadech nebo na běžných tabletech. Tak vidíme, že nám utekla kousek hlavní odměna, která byla pochvala a výsledky si můžeme ještě jednou zobrazit. Pokud bych to tedy mohl shrnout, tak jsou to 4 vlastně aplikace v jednom, klasická hra s několika tématy, která, jak jsem říkal, budeme postupně doplňovat, možnost hrát i
na čísla, kde samozřejmě otázky se losují náhodně. Kolo štěstí je také součástí tohoto balíčku a katalog k listování, kde můžete hledat, kontrolovat a k tomu i možnost simulace kvízu. To vše. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte se na nás obrátit.